Zdarec lidi, zdarec všichni, Mike Godwin je tady. Měl jsem pro vás nachystanou strašně pěknou pohádku o škaredým kačátku. Jo, známe tu pohádku všichni, já jsem ji chtěl trošku převykládat. Smula. Pohádka o škaredým kačátku nebude, mohla by být maximálně pohádka o pěkným kačátku, ale přesto mrtvým kačátku. Fajn. Měl jsem Amazfit Pace. Výborný, dobrý. Pak přišli Amazfit Pace 2 alias Stratos. Teď jsou dokonce Stratos 2, 2S a tak dále a tak dále. Každopádně tohle jsou Stratosy. A mně se podařilo je zabít. A to absolutně blbým, stupidním a hloupým způsobem. A já jsem si ty hodinky hodně oblíbil. Nabíjení v kolíbce, dotykovka, poměrně hodně rychlejší a citlivější ty hodinky než Pacey, přesnější GPSka, docela dost funkcí, včetně, a to je důležitý, spousty sportovních funkcí, a ta důležitá, skvělá sportovní funkce, která z tohohle kačátka udělalo mrtvý kačátko, je plavecká funkce, délka bazénu, a jedu. My se za chvilku podíváme na stole, proč mi ty hodinky umřely. Já vám tím pádem nemůžu udělat teďka nějaký review, ale OK, pojďme na to. Zkusíme to ve zkratce. Řemínky 22 mm. Hej, strašně tě potěší, když máš hodinky, ke kterým si nakoupíš spoustu řemínků. A je ti to k ničemu? Dobrý, v pohodě. Mám jiný hodinky. Na ty bude taky reviewčko časem. Osky 22 mm, integrovaná baterie, která udrží hodinky v provozu asi 7 dní, podle toho 5 dní, 3 dny při brutálním provozu sportovním. Běhal jsem s nima, používal jsem je na spoustu různých aktivit, hodně mě bavili, šli tam nahrát vlastní ciferníky, každopádně člověk musel přes počítač připojit kolíbku k počítači, vzít to přes USBčko, nainstalovat APKčko. Jo? Dalo se úplně v klidu, nebo potažmo nahrát ciferník přímo do složky Watch Faces. Tak, využíval jsem na nich běžecký funkce, využíval jsem na nich GPSku, celkem dobrý, přesný, příjemný heart rate monitor, monitor spánku, všecko tohle dobrý. Poprvé jsem se rozhodl po nějaké době, že zkusím na plavání, plavecký funkce, ale mají přímo plaveckou funkci, buď to otevřená voda, takže GPSka, bum, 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 přesně se naviguju, kolik jsem toho kde uplaval. A nebo potom plavání v bazénu bez GPSky a ty hodinky vlastně fungují tak, že jak je mám na ruce a plavčím, měly by si odlišit styl, dotknu se, otočím se, gyroskop uvnitř zaznamená, že jsem se otočil, zapíše mi bazén, nastavím si délku bazénu 30, 50 metrů, 25 metrů podle bazénu, jak plavu, a mi potom započítá počet délek odplavaných, jo, čas, průměrný tempo, záběry, všecko tohle vám dokáže spočítat. Pecka. A vlezl jsem do bazénu ve Vyškově Aquapark a vlezl jsem do toho málo hlubokýho, který má proříznutí i ven, a mrknu a hodinky mrtvý. A já dělám rekonstrukci bytu, já jsem tady našel takový kousek plastu s průhledným okýnkem, já jsem říkal, sakra, to odněkud je. To odněkud je, mě to bude někde chybět, ale nevím odkud. A už vím odkud, to zjistíme na stole. Tak. Teďka přejdeme k funkcím, které jsem používal. Heart rate monitor, poměrně přesný, dobrý. Hodinky musí být utaženy na ruce akorát. Prý se říká, že by měly být utaženější než takhle, aby nám heart rate monitor fungoval dobře, to znamená monitor srdečního tepu. Já mám hodinky rád, když si je dám takhle, že tam jakž takž dostanu dva prsty. Jo, nemám je rád moc utažený, nemám je rád úplně na drep. Aby ten heart rate monitor fungoval dobře, je potřeba, aby mě takhle šel dostat maximálně jeden prst hodně na drep. Jo? A hodinky by měly sedět, aby nám ten snímač srdečního tepu fungoval co nejlíp, srdeční aktivity, tak by měly být takhle, tady před tou kůstkou. Jo? Měly by být přesně takhle. Což jako já taky úplně nemusím. Jo? Ale fajn. Tohle všechno člověk splní, prostě OK, leze do toho bazénu, ty hodinky víc utáhne. Jo, máme silikonový řemínek, utáhnu, není problém. Nebo třeba tady nylonovej, jo, ten kovovej samozřejmě ne, ten nesmysl, že jo. Fajn. Heart rate monitor, brnkačka. Jo, kamkoliv jdu sportovat, prostě přitáhnu to, dobrý. Monitor spánku, taky dobrý. Hluboký spánek, jednotlivý fáze spánku, všecko cajk. Co se týká baterie, standard 5-6-7 dní při brutálním sportovním vyžití, to znamená denně minimálně hodina sportu, tak mě ty hodinky vydržely 3-4 dny. Jo?
až na ten první bazén, tam už teď drží na furt. Sice s tmavým displejem, ale už nejdou dál vybít. Jo, už jsou prostě nesmrtelný. Už to mají za sebou. Fajn, teďka půjdeme na stůl a pak si ukážeme ještě něco zajímavějšího. Než půjdeme na stůl, vás si poprosím, dejte mi odběr, dejte mi like, sdílejte tohle video, děláte mi tím velikánskou radost. Zazvoňte na zvoneček, jak neminete další videa, mrkněte popisek, mám tam pro vás něco docela zajímavého. Jdeme na ten stůl. Tak, Amazfit Stratos. Máme to tady vypsaný. Multisport tracking, heart rate, GPSka, notifikace. Výborný, skvělý. Z naprosté většiny aplikací mi ukázal přímo na displeji, kdo mi co píše. Notifikace otevírám rolováním od spodu nahoru. VO2 Max, pro mě víceméně moc nepoužitelná funkce, ale v pohodě. Do 5 atmosfér, vodotěsný. U mě ne. Onboard music. Jde do něho nahrát hudba, jde spojit s Bluetooth sluchátkama, takže když jdu běhat, nemusím sebou nosit mobil, opírám se jenom a pouze o hodinky, což jde i tady. A up to 5 days battery life. Vydržel mi i deal. Co tady máme ještě zajímavého? Jasně, jsme tady. GPSka, GLONASS, notifikace, multisport, jasně, water resistant, always on display. To se mně strašně líbí. To se mně líbí jak u těch Garminů, tak se mi to strašně líbilo u těch Amazfitů a nemám rád hodinky, které nemají always on display. Líbí se mně always on display. Nemusím se spolíhat na naklonění zápěstí, nemusím mačkat tlačítka, prostě mám pořád non-stop zapnutý display, pořád na něho vidím, stačí jenom trošku naklonit ruku, vidím, kolik je, 19.54. Za chvilku teprve to video budu vydávat, zase natáčím večer, jsem unavený, ale to nevadí. Long lasting battery, v pohodě, ceramic case, nope, moc bych tomu nevěřil, neopíral bych se o to. Co se mi obráceně teda líbí k tomu caseu, tohle je stopéroplast, tváří se to jako karbon, jo, ale už od toho, jak potom jezdím nechtem, je jasný, že je to plast. Tak ten kroužek možná bude keramický. Hele, vzhledem k tomu, že jsem je rozdrbal a zabil jsem je, můžeme je v nějakém videu zkusit rozdělat. Rozloupnout, podívat se na materiály. Já si myslím, že to bude docela dobrý nápad. OK. Hlavní tlačítko. Tímhle tím tlačítkem zapnu. Hlavní tlačítko, kterým se vracím domů. Jo. Jakmile vlezu do bazénu, ještě důležitá informace, jakmile vlezu do bazénu, když mě hodinky neumřou, tak zapnu plaveckou funkci, vypíná se mi dotykovka. Ve vodě se prostě musí vypnout dotykovka, ovládám všecko pomocí tlačítek. Co je vevnitř? De facto nic, jo, jenom hodinky, boom, návod, samozřejmě nejspíš v čínštině a v angličtině, a kolíbka, nabíječka. OK, proč mi teda zdechly? Já vám to teďka ukážu. Strašně důležitý faktor životnosti a fungování těch hodinek je celistvost. Jo? A bohužel tyhle ty hodinky jsou udělané trošku na výdrb. Heart rate monitor, který tady přesně měl tu malou plastovou krytku průhlednou, o které jsem mluvil, která mi někde vypadla. Tohle celý je problém, kam se tudma se mě dostala. Voda dovnitř do hodinek, instantní smrt. Jo? Na to bacha, je to tam prostě jenom vlepený. V rámci té vodotěsnosti pecka, protože dokud to drží a lepí, tak to voda vlastně ještě přitlačí. Jo? V tu chvilku, kdy je tam už moc vysoký tlak, tak se přes to lepidlo prodere. Každopádně nevím, jak se mě to absolutně podařilo vyklepat. Teďka pozor, jsem jedinej, komu se to podařilo dostat ven, kterým se to vůbec podařilo nějakým způsobem ztratit, o kom vím, jo, ze všech mých známých. Co se mně obráceně líbí oproti Paceu a oproti jiným předchozím verzím tady těchto různých Amazfitů je, že jsem, bych se mě všude možně dostal bordýlek, pot, jo, a je takový trošku zadělaný, tak tady se mě nezaneřádily kontakty. Ty kontakty totiž nejsou měděný a ani mosazný, takže nějaká koroze na nich není nic extra. Nezanášejí se, jsou krásně dostupný a nabíječka funguje instantně kdykoliv, sakryš, pardon. Sundání nasazení náramku, to je docela užitečná dobrá věc na vyzkoušení. Jo, vidíme náramek, osky, přijdu, zapíchnu, tady si podržím. A je to de facto, je to, hotovo, tečka. Jo, tady je ten malý pomocník, což se mi líbí. Kdysi za mých mladých časů jsem vždycky musel brát kudlu, abych tu osku vyšprtl, a tady mám takovýhle pomocníka. Bacha, tady tenhle ten helper se docela rád zanáší potom, a jakmile to jednou vycvaknu, tak se mě potom nechce vrátit, tak je to zašpiněný. Jinak na ty hodinky nemám
žádnou extra velkou kritiku, co je docela pěkný, aby zbudili víc hodinkový ty dojem, to sklo je malinko vyboulený. Každopádně v této edici sklo není safírový, karbon není karbon. Jo? Když to tady mám ocelový pouzdro, safírový sklo, titanový řemínek. To je trošku jiný kafe a taky asi tak 6x dražší kafe než tyhle ty hodinky. Fajn, pojďme zpátky do studia. Není úplně čeho litovat. Ty hodinky si svoje odsloužily, mě jenom štve, že jsem s nima nestihl natočit review dřív, než jsem je zlikvidoval. Nebo něco. Mohli mě vydržet, mohl jsem je třeba ještě prodat. Já jsem takovej hamižnej. Jo. Ne, jako mrzí mě to samozřejmě, mrzí mě to, štve mě to. Ale rozeberme, spolu podíváme se do nich. Co můžu říct, je, Xiaomi jde stále dopředu. Nebudu je tady kritizovat a hanit za to, že já jsem měl vadný výrobek. Já na to mám docela štěstí, já to přitahuju. Když už je někde nějaký průšvih, má se ztratit objednávka, má se něco podělat, stane se to mně. Jo? Na ty hodinky celkově opatrně, tohle je plást taky, ty nožičky. Jo? To není žádná keramika, žádný zesílení, takže bacha na opotřebení, bacha na únavu materiálu a podobně. Každopádně vycházejí od Xiaomi nové hodinky. A ty by, myslím, stály za hřích. Hodně dlouhá výdrž baterie, zase spousta sportu, spousta oznámení, možných nastavení, ciferníků, všeho možného, trošku jiný displej. Mě by docela zajímalo, jak takovéhle hodinky vlastně fungují, chtěl bych si je vyzkoušet. Pokud vás něco takového bude zajímat, chtěli byste vidět na takovéhle hodinky review, pište mi dolů do komentářů nebo ke mně na facebookovou stránku nebo ke mně na MIUI stránku, záleží na tom. Zkusíme je třeba objednat, zkusíme je vyzkoušet. Každopádně, na co se vy teďka můžete ještě těšit? Můžete se těšit na samozřejmě Mi Band 4, Core 2, mám tady Asus hodinky, ty si uděláme úplně jako první. Mám tady tyhle, se kterýma už jsem natáčel dvě videa a bude toho spousta dalšího k chytrým hodinkám. Jo, že uděláme seriál asi 5-6 videí o chytrých hodinkách a uděláme potom i nějaké srovnání. Samozřejmě nebudu moc srovnávat Garminy s Mi Bandem 4 a podobně, ale budu srovnávat třeba Mi Band 4 a Core 2 a i s předchozíma verzema, jak se mě to líbilo, jak mě to baví a co na to říkám předtím, co jsem na to říkal předtím a co na to říkám teď a podobně. Hele, to je pro dnešek úplně všechno. To video bylo, myslím, dost dlouhý. Já vám děkuju za koukání. Pokud máte dotazy, podněty, říkal jsem, pište, komentujte. Pokud vás něco zajímá, ptejte se. Pokud to budu vědět, rád odpovím. Hele, to je pro dnešek všechno. Užijte si pěkný ráno, pěkný poledne, pěkný večer podle toho, kdy na tohle video koukáte. Užívejte si život. Rozmazlujte se. A buďte v pohodě. Čau.